opičák. Haló, Bubu. Gugu. Miláčku, do skla se nebije. Nebo ty zvířátka vyplašíš. Stůj. Ne, stůj. Já jdu pryč, ne, nepůjdeš, pojď. To už je pryč. No, taky jsme pak pacet. Tak je mokré, jsem zrní brémoce. Mokré, jsem zrní brémoce. Ne. Zrovna máme kládu. Ale nedělá, že jsi takový. A tam. Ondra. Ale chce kousnout. Spolu tak hrajou.